který rovněž nezanedbatelným obolusem přispěl na toto umělecké dílo. A nyní bych vám představil hlavní protagonisty. V roli nejhlavnější mistr Malostranský. Kdo víte, Čváb Malostranský, milovaný celým národem. Roli neméně dramatické naše milovaná umělkyně, skrývající se pod pseudonymem Suzanne Merdil. A samozřejmě režie tohoto kusu i kamery se ujal umělec pravděnárodní i světový. Mac Fritsch! Tak a teď již předávám slovo našemu panu režisérovi. Takže prosím, přátelé, máme to mírně nacvičené, hudba bude připravená, herci do kápulicí. Všechno bude doufám, úplně profesionální. Já nemám čas, já budu jít večer. A budeme začínat Libuši. Prosím vás, Libuše je až jindy. Tak, malý herec půjde okolo, prosím. Společná. Já nevím, že se začíní a hudba a přátelé lyricky nádherně jemně odsouhrek ve svém opinu poprvé, prosím. No tak, a? Tam hačný. Tam jsme se toho hodně.
krásný. Ne, už jsem se úplně nemluvil. Já jsem melodramatický herec. Já jsem dramatický. Ano, teď musíme mistra Švába a jeho drama. Prosím vás, musíme to ještě jednou. Už jsme si na půlky připravit. Horda se to spíší. Drama. Ano. Mistře, dokončený snímek počátcích české mytologie. Rádi bychom chtěli v natáčení pokračovat tentokrát příběhem svatého Václava. Rozhodli jsme se ovšem, že při této příležitosti pozor, ticho, poslouchej, ať se něco poučíš o svatém Václavovi. Zde v Bzí vystavíme největší filmové stavby Evropy. Ale na to ovšem potřebujeme 120 000 metrů juty, 32 tonů dřeva, 6 000 kg přebíku, 12 000 kg karet, 120 kostýmů solistů a 1000 kostýmů pro vás, náš drahý kompars. Pod dozorem Akademie věd a Ministerstva školství a osvěty a pod dozorem Národního filmového archivu, ze kterého pocházím, se pak vstupíme do natáčení. Bohužel mysleli jsme si, že začneme hned, ale náš velký umělec Josef Malostranský, kterého jste viděli, se pokusil o takový kaskadérský kousek, který spočíval přeskočení 10 protivníků s mečem v ruce. Ovšem tenké lano, na kterém visel, se přetrhlo. Pan Šváb Malostranský spadl a rozbil kameru. A vzhledem k tomu, že zatím se nám nepodařilo sehnat peníze na novou kameru, nebo jsme se vyčerpali sbírkou na náročné vybudování největších filmových ateliérů v Evropě a také již nemáme žádné peníze na surový materiál, čekáme na výsledek naší nové celonárodní sbírky a pak vám svatého Václava předvedeme v plné kráse.